Dobrý, dobrý, dobrý. To je dotežený bot u mě. Dobrý, já jsem jen. Paka, paka, paka! Pičo, jsem si mám zesral. Jeden sám triple spray, jeden sám triple spray. Kam si můžeš ke mně? Já jsem u tebe, ale já nejsem vyhýlovaný. No. Sniper, sniper. Ucet. Krek, krek. Hej, bacha, bacha, někde nás teplisuje, někde nás teplisuje. Já ze spoda, bacha. Vysvětli se na to, já se potřebuji vyhýlovat. Byl to až ten granát do boxu non stop, jak nám? No, že třeba by byla. Dobrý. Můžem to projebat, puste. Jestli chceš, tak záleží skurma. Tady odsaď jako před náma, když to vyjel to Riviona. Rivioni tak to tam. Hej, kapsi začni držet levý a až pak zaměř, jo? Může pěte nahoru. A nech to dojde do konce. Jeb. Já bych vzal high teďka, kámo. Pojďte, budem dávat další loupet, budem dávat loupet, jo? Připravte se. Tak já dám. Já už nemám žádnej, kurva. Máš dva třeba booste? Ne, mám jeden. Jeden, dávej a vem si. Buse, dávej. Pojď už. Ne, kam mám letět? Úplně dolů. Jo, na ně, ledně. Píče, no tak. Nemůže. Jak nemůžeš? No on nemůže. Tak ty to řekneš, vole, pod... Krek na háji. No to pročíta. Pokusíte ten háj, vole, pokusíte ten háj. To vím. Druhý krek. Dobrý, máme háj. Máme háj. Stavím. Dobrý, čili, jste všichni full. Ne, nemám. Jo, já mám 5. No, prešujte tyhle pod náma. Tak nám musíme prešovat, prešujte to, dějte. Těma railgunama to nejde prešuj. Tady, jo? Nebo kde? Ne, pod náma přímo. Stavte ale někdo samo, já převím ten railgun. Já ti pak hodím na to. Zkus si trošku níž. My jsme nad vodou, vola. Já jdu, já kou tří lepé strašné rovně. Cracklay, second high v metalu. Tady můžem vy, jo? Teď jde má málo, Hurricane vole, má málo, piču, vole. V tom dřevu, bajt, Bíli, tady můžem? Konektuju nám to. Bíli. Sprejo, hlady, tady. Sprejo, pojď. Sprejo ten dřevo, daj. Tady to. Metal. Jsem to tady, ale... Metal. Nebo dřevo, co to je? Siren, já mám furt 5-2-5, vole. Nevšak to. Tam je pod dřevem, plave. Bajt, jde. Pojď tady, buďte, můžem tyhle? Metal, kámo. Já můžem, 3, čaržu. Tak, přežil. Nemám nula. Nemáš? Já mám nula. Kurva, dostal jsem bombu. Jsme 3v2, pojďte dolů, vole, já mám fialovou taku. Nechoď tam, vole, z kape. Jde. Jedna, je to lásko. Prý, piča. Okay. Kámo, ta fialová taka je god do těch screamů, kámo. To už nebereš? To auga, to je můj srček. Ty pičo. GG. Ano, označila vám to. Pojďte ke mně. Dejte, sem, tady to. Krek. Dostávej dolů. Dolů, dělej, sem. Jde. Ježiši. Nahoru, odneste matro. Prosím. Nepula se na matro. Je to vola. Vedou zájem.
ten poslední, puste. Pane? Počkej, já jsem nabrat break, já nemám break. 23 like. Kam se tady zabrikole? Máte všichni full match? Jo, jo, jo. OK, ho, padám. Pojďte ke mně, pojďte ke mně, pojďte. Pojďte, před náma, 35. Dobrý, pojďte taky, pojďte taky, pojďte, dávám. Já pedu. A tam je pět, tady free přímo. OK. To je jedno, vole, mám ještě dva, vole. Pojďte na tenhle break. Nestav přímo tam, nestav přímo tam. Stav vedle. Pode mnou. Pojďte, rozjeb to, busta. Počkej. Knock! Dobrý, jdeme dolů. Jde. Mike! Jsem u boxu, dead. Kás, to děláme do píči, ty vole. To taká nejlepší. Já mám zlatýho spasa, tam prostě jdu a nebudu. Já mám zlatýho Skara, fialovýho spasa, fialovýho jelda. Běž, vole. 30 bílý. Bacha na háj úplnej. Pojďte tam. Pejte. 52 blink. 85 kámo minus. Já je můžu podjebat kámo. Pojďte. Zdrhnul, on dobrý, jde Jeva, z vrchu do nás, Jeva. Kamu, já mám ještě dva pedy, kamu. Já bych měl taky upřímo, mě, přímo, mě. Jo. Musíme pednout na high. Kde vy, tady. Já bych vzal high, kamo. Zona. Pojďte. Sam. Jo, on to vezmu asi, ale. Zdravě, co budou chtít zebrát, vole, když kankuju. Já spravím. Tady vyjo, tady. Crack! Kamo, dneska jste moc dolů, vole. Počekám si, čekej. Já to chci podkopat celý. Nebej na to. Proč je ten second eye, tady tam. Second eye, metal, second eye. Chcípne na zónu. Já mám největší high, kolega. Jo, drž ultimate. Ten second high, metal, je super running, teď. Myslím, že je pak vypadá. Dva. Tady se. Já si držit na same layeru jako já. Pojď ke mně, já teďka. Crack lay, tě odebali. Dobrý žiju. Kamu, jdi dopeduje, bacha. Pohodě. Crack, druhej. Podníš trošku, vyjo mi. Second eye dolů. Sorry. Bílý. Crack, bílý, dead. Takže to je bane stromy, vela. Dead. Super hrdinka, 30. Jdem si bacha, přímo po tebou. Chce do tebou. Já mám 5-90 ataku, mám uskočit. Kurvený strom, vole, já taky. Já nemůžu protože jsem strom kam. Zjiš toho, vole, do píči, protože nevím to tak. Crack, byl. Teda pokuste. Druhý crack, nice.
Třetí crack, dead. To ne, je to. Dobré, dobré, hej, ta GG. Kámo, do píči, to co děláme, kámo? Ne, legit, ta taka, někdo musí z toho tria hrát taku, to je strašně broken. Já v tom neči, že jsem měl nějaký kill, ty piče. Ty tak já budu zvenit, že jsi, vole. Ježiš, to je tak dobrý. To mě mega baví tohle.